Zdá se, že už se pomalu usazujem. Já vám přeju krásné dobré odpoledne. Doufám, že si užíváte Colors předposlední den. Já mám velkou čest vám představit dalšího řečníka na fóru Good Life a tím je Pierre Lachaise. Dobrý večer. Já jsem si tak celou dobu, když jsem se dozvěděla, že budu moderovat Pierra, tak jsem si tak říkala syndrom vyhoření, kolik těch lidí přijde, když jsou na Colors, tak vlastně přijeli načerpat určitě hodně energie, jestli někdo přijde a když přijde, takže přijde na Pierra. A vidím, že to téma je pro nás všechny hodně zajímavé a já osobně se na něj taky velmi těším. Pierra možná znáte hodně se čtyř dohod. A já jsem se chtěla zeptat, Pierre, vy jste tam soudce anebo kritik? Soudce nebo oběť? Oběť, no. Oběť. Takhle jsme to měli původně nastavený. Ano. A já si myslím, že jsme z toho tak trochu ustoupili. Ano. Z tohohle jakoby příliš prvoplánovýho znázorňování. Ale jako původně jsem hrál roli oběti, protože jsem ve znamení ryb a ryby jsou obětní znamení. Tak děkuju. Zítra můžete vidět Pierra, vy, kteří máte rezervaci na stage Gong na čtyřech dohodách. Já bych možná úplně na úvod chtěla říct, že jsem si pročetla životopis a viděla jsem, že jste to neměl vůbec lehké, když ještě nebyla revoluce, že jste vlastně svoji dráhu psychologa, psychoterapeuta opravdu si za ní musel dlouhou dobu jít. Já jsem vyčetla, že Pierre se hlásil několikrát na vysokou školu, ale z politických důvodů, jestli tak můžu říct, tak nebylo mu vyhověno až těsně před revolucí, aniž s tím počítal, se dostal na vysokou školu, na dálkové studium psychologie a bylo roku 88 a když přišel převrat, tak v 89. roce mohl Pierre studovat denně. V roce 95 tedy si založil vlastní praxi, kterou mám dodnes. Není jenom hudebník a skladatel, ale je tedy i psychoterapeut a dnešní přednáška bude spíš z tohoto oboru. A z hudebního oboru bude zítřejší den. Jinak, jak už jsem zmínila, Pierre je hudebník, byl zakladatel několika kapel a taky skládal písně pro ty kapely, ale možná až na závěr této přednášky třeba budete mít prostor pro dotazy. My jsme se tak předběžně domluvili, že těch posledních 10 minut bychom mohli mít diskuzní. Když nebudete mít dotazy vy, tak je budu mít třeba já, o kterých si myslím, že by nás mohli zajímat všechny, ale když vás něco napadne, tak se to zkuste zapamatovat nebo zapsat, ať jsou ty dotazy od vás. A já už teď předávám slovo, protože téma je velmi zajímavé a v dnešní době potřebné. Děkuji. Taky děkuju. Vy jste vlastně mě přivedla na dvě takové poznámky, které bych chtěl na úvod předeslat. Ty politické důvody spočívaly v tom, že můj otec v roce 68 byl ředitel mlékárny ve městě Tachov, to je hodně na západ. A i tam došla vojska z přátelných armád, která provedla takovou intervenci, že jednalo se tehdy o uvedení věcí na správnou míru. Zdálo se, že tady jako si začínáme trochu moc dělat, jako co chceme. A tak teda na nás vlítli jako vojensky. A ten můj otec jako ředitel mlékárny odmítl zásobovat ruské vojsko mlékem a sýrem. Dodnes o tom údajně v Tachově se vypráví jako o hrdinském činu. A to byl ten důvod, proč mě potom nechtěli vzít na ty vysoké školy. A bylo zvláštní to, že když potom jsem se hlásil už asi po čtvrtý, dělal jsem topiče a měl jsem vynikající takové služby, že jsem měl 12, takže jsem měl 12 hodin vždycky. Dva dny denní, dva dny noční, 4 dny volný. No a oni mi pořád psali takovou větu, kterou už jsem znal dobře. Ta věta říkala, dali jsme přednost uchazečům s lepšími studijními předpoklady.
A protože už jsem tu větu znal poměrně dlouho, tak jsem měl čas o ní i přemýšlet. A ve chvíli, kdy jsem měl tu možnost se odvolat k ministrovi, teď nevím, kdo to tenkrát byl, zřejmě to byl nějaký ministr školství, tak jsem mu napsal, že nemůže mít někdo lepší studijní předpoklady než já, protože dva dny mám ranní službu, dva dny mám ale noční a 4 dny mám potom volno, takže já z 8 dnů 6 dnů můžu plně věnovat studiu. Tak nevím, kdo by měl mít lepší studijní předpoklady než já. A ministr napsal, ruším rozhodnutí přijímací komise a přijímám vás ke studiu na psychologii dálkovýmu. Takže díky tomuhle tomu jsem se tam já dostal a potom jsem tam 8 let studoval, protože mě bohužel hrozilo už tam vyhoření, protože jsem si myslel nejdřív, že jako studium psychologie spočívá v tom, že se tam sejdou lidi se zájmem o psychologii. Jo, já jsem nevěděl, že se tam scházejí lidi se zájmem o řešení vlastních problémů. A že ti, kteří nás učí, jsou ti, kteří dospěli k názoru, že svoje problémy už mají vyřešený. A že dokonce vědí, jak my máme řešit svoje problémy nejlépe tak, jak je vyřešili oni. Jo? Což bylo zpočátku docela matoucí, protože každý ten profesor měl ten problém vyřešený jinak ještě ke všemu. No, takže mě to trvalo poměrně dlouho, než jsem se v tom zorientoval. A pak jsem přemýšlel o tom, že toho radši nechám, ale bylo to v době, kdy už jsem měl vlastně tu školu prakticky hotovou, chyběla mi jedna zkouška, jeden zápočet a zdálo se mi hloupý to celý zahodit jakoby jenom kvůli tomu, že se mi zdálo, že to nemá žádný smysl, což dneska už vím. Ale asi to je teda ten důvod toho, nebo takhle bych se dostal k tomu tématu toho vyhoření. Co to vlastně je? Vyhoření a proč vůbec vzniká. Když jsem sem dneska jel a jel jsem po D1, tak jsem měl mnoho příležitostí uvažovat o tom, co v současné době vlastně znamená vyhoření. A myslím si, že první, co by se k tomu dalo říct, a mělo by se to potrhnout červenou čarou, kdo chce vyhořet, musí nejprve zahořet. Mám dojem, že člověk, který už rovnou anebo včas se stane skeptickým a možná, že když se zahledíte do svého okolí a do svého společenství, ve kterém žijete, tak zjistíte, že tam je docela dost skeptických lidí. Někteří, já se pamatuju, že jsem zažil skeptický spolužáky už třeba ve 2., 3. třídě. Už byli skeptický. Tohle to atomně, to je, ano a co? Říkali, to mě nezajímá vůbec. Jako. Tak já bych řekl, teď je ta otázka, jestli takový člověk už vyhořel, ještě předtím, než zahořel, anebo jestli ani nezahořel. A tím pádem je těžký mluvit o vyhoření. Jo, tam by se dalo možná mluvit o neúčasti. Že ten člověk se vlastně vůbec neúčastnil té reality a proto nemá mít ani proč nějakou depresi nebo syndrom vyhoření, protože takhle to prostě má. Je několik lidí, a já rád chodím na ty srazy, tak třeba po těch 10 letech s těma lidma, co si je pamatuju ze základní školy, a všiml jsem si, že opravdu ti, kteří byli staří, už v těch 7 letech, tak jsou pořád takhle staří. A je to fantastický to sledovat. A opravdu se domnívám, že tito lidé nemají problém s vyhořením. Ani by je nenapadlo, že by mohli hledat nějaký smysl. Ani by je asi nenapadlo, že by tato existence nějaký smysl vůbec mohla mít. A proto bych chtěl zdůraznit, že kdo chce vyhořet, musí nejprve zahořet a jakmile chytne, jo, jakmile to v něm jako vzplane, to znamená, jakmile právě nabíde dojmu, že existuje nějaký smysl, dokonce třeba, že smysl může být v tom, že ten člověk se stane učitelem a bude učit lidi, jak být lepšími, nebo zahoří pro nějakou ideu.
Člověk, to se stane. Nevím, jestli jste potkali někoho takového, možná se to stalo i vám. Najednou zahoříte pro ideu. Já jsem hovořil s jedním mužem a ten mi řekl, byl teda velmi smutný, jo? Byl to typický příklad vyhořeného člověka. A když jsem zkoumal, proč vlastně vyhořel, tak jsem zjistil, a bylo to fascinující, že ten muž se rozhodl zachránit svět. Představte si to. Zachránit svět. To jsou hnedka dvě tajuplné formulace. Zachránit a svět. Ví někdo, co je svět? Jak chcete zachraňovat něco, o čem nevíte, co to je? No vidíte. A teď to zkuste zachránit. Navíc, myslím, že potíž je v tom, že ne, můžete si myslet, že vše okolo vás je svět, ale co pak člověk vidí vše okolo sebe? Já když jsem o tom uvažoval, tak jsem dospěl k tomu, že svět je právě to, co je osvětleno. Proto se tomu říká svět. No, jestliže do tmy vrhnete kužel baterky, tak ten kužel té baterky osvítí nějaký prostor. To je to, kam vrhneme světlo svého vědomí. A my tomu řekneme svět a přesně začneme se domnívat, že to je vše, co nás obklopuje. Vůbec to není pravda. Obklopuje nás ohromné množství a ohromující množství skutečností, které vůbec nevidíme a o kterých vůbec nic nevíme. Takže člověku se potom stane, že se rozhodne zachránit svět a najednou má co dělat, aby zachránil aspoň sebe. Protože zjistí, že svět celkem za to se vůbec nikam nepohnul. Ale ten muž vyčerpal svoje síly. Vyhořel. Jo, najednou vlastně ten entuziasmus, který měl ještě před nějakou dobou, někam zmizel, někam se vytratil. A tento muž je vlastně stejně skeptický, jako ti, kteří už se narodili skeptičtí, ale ještě ke všemu právě ztratil iluze, ztratil energii, ztratil ten entuziasmus. Myslím si, že v tomto smyslu jediný, kdo asi nemůže vyhořet, zatím o tom nejsou žádné zprávy, je velmi zajímavý archetyp, kterýmu se říká Don Quixote. Jo? Don Quixote zřejmě nevyhořel a zřejmě ani nevyhoří. Protože on vlastně svým způsobem je chráněn před tím vyhořením, protože u něj nevíme vůbec, jestli kdy uvažoval o efektu svého jednání. V tom je ten jeho archetyp úžasný. Nevím, jestli znáte ten příklad, který se mi zdá fantastický a přesně ukazuje na to, na muže, který asi jen tak nevyhoří. Myslím, že se jmenuje Terry Gilliam, který 30 let natáčí film o Donu Quixotovi. Ale protože tento muž není žádný intelektuál, tak on okamžitě ten archetyp Dona Quixota prostě vyvolal, on ho aktivoval. Jestli někdo viděl, je takový moc zajímavý dokument, myslím, že se to jmenuje 6 dní, které otřásly zemí de la Mancha. Vřele doporučuji, pokud jste to neviděli. Jo. On roky uvažoval o tom, že ten film natočí, ten archetyp toho Dona Quixota ho evidentně nesmírně zajímal. A když se konečně vydal na natáčení, že to jako zrealizuje natáčení, vybral si herce, myslím, že se jmenoval Rochefort, který se mu líbil jako Don Quixote. Akorát, že když přijel tady ten Rochefort a sedl si poprvé na koně, tak se ukázalo, že má takový vážný problém s hemeroidama, že na koni prostě sedět nemůže. Terry Gilliam vůbec nestrácel náhodu. Řekl, to je v pořádku. A Rochefort taky řekl, to je v pořádku, mě mají operovat za 2 dny. Jako. Terry Gilliam řekl, jenom že 80% času strávíte v sedle. Je vám to jasné? Samozřejmě, já jsem na to připraven. A on, no, sestrojíme nějaký, vás budeme nadlehčovat, prostě, aby to nebylo tak hrozný. Začali natáčet, měl připravený takový moc pěkný exteriéry, někde ve Španělsku, myslím, že to bylo. Přesně ve chvíli, kdy začali natáčet, tak tam začaly lítat stíhačky vojenský. On tam někam telefonoval na ústředí, jako na vojenský ústředí, tam mu řekli, ptá se jich, jestli by nemohli mu nahlásit dopředu,
že budou lítat stíhačkama. Oni řekli, to vám nemůžeme nahlásit dopředu, že nepřítel by se to dozvěděl a nepřítel nesmí vědět, kdy my budeme jako cvičit s těma stíhačkama, takže prostě připravte se na to, že stíhačky někdy budou lítat, někdy ne. Dobře, tak my mezi tím budeme točit něco jiného. Takovýmhle způsobem vlastně připravoval to natáčení a myslím si, že určitý vrchol nastal ve chvíli, kdy asi třetí nebo čtvrtý den toho natáčení se spustila bouře. A ono, nevím, jestli jste někdy byli u natáčení filmu, tam je pozoruhodné množství profesí. Jedna z nich je třeba hlídač slunce. Jo, ten říká, slunce bude ještě 10 minut. Najednou přiběhne takový člověk a řekne, slunce bude ještě 10 minut. Nebo pak přiběhne a řekne, slunce bude 15 minut. Jo. Mezi tím se všechno předělává a řídí se to podle hlídače slunce. A tady byl prostě hlídač počasí a ten řekl, blíží se bouře. Za jak dlouho tady bude? Za 20 minut. Gillian řekl, dobrý, tak natočíme ještě scénu z Obry. A pak je takovej, já mám rád ten titulek, o 5 minut později. Tím táborem natáčecím se valí ohromný množství vody, strhává stany, zaplavuje techniku a tedy Gillian říká, to nevadí. Budeme určitě pokračovat v natáčení, jen co se vyřídí věci s pojišťovnou a oni, to je dobře pojištění, to je v klidu a pak se ukazuje, že to zase nebylo tak dobře pojištěný, jak to vypadalo na první pohled. Byla tam nějaká malinkým písmenkem napsaná věta, která říkala, že právě v těchto těch případech ta pojišťovna nic nehradí, takže najednou tam už byly desítky milionů prostě dolarů, jako v mínusu. A tedy Gillian pořád říkal, to nevadí, natočíme to jenom tady na tu ruční kameru. A ten šestý den je fascinující v tom momentě, že i ten Gillian říká, já jsem ten film přestal vidět. Do té doby je on tím hybatelem těch věcí a najednou řekne, já jsem ten film přestal vidět. No, od té doby sleduju jeho práci a čekám na film o Donu Kichotovi. A opravdu posledních asi 5-6 let, když jste se podívali na ČSFD, tak tam vždycky bylo Terry Gilliam, Don Kichot. Myslím, že se to jmenuje Muž, který zabil Dona Kichota. A posledních 5 let tam vždycky bylo napsané, že ten rok ten film se natočí. A vždycky ten další rok jste se podívali zase prostě Muž, který zabil Dona Kichota. A letos poprvé, konečně, psalo mi to víc lidí, protože vědí, že se o to zajímám. Na Karlovarském festivalu měl být uvedený Muž, který zabil Dona Kichota. Najednou je to natočený. O Karlovarském festivalu to mělo jít k nám do českých kin. A tak se říkám, to je fantastický, ten muž to dokázal. On přemohl archetyp Dona Kichota. Načež přišly další zprávy, které mluvily o tom, že je tady nějaký producent, který se jmenuje Branko. A Branko řekl, že on nemůže promítat film Muž, který zabil Dona Kichota, protože na něj nemá práva, protože práva má tady ten pan Branko. A že se jako soudějí. A opravdu to dopadlo tak, že se ten film neuváděl v Karlových Varech. Producent Branko má práva, říká, že se mu film moc nelíbí. Možná, že film nikdo nikdy neuvidí. A mě by zajímalo, jestli tedy Gilligan ztrácí dobrou náladu, anebo ne. Pevně doufám, že ne. Protože to je možná, v tom je ten rozdíl mezi tím, kdo vyhoří a mezi tím, kdo vlastně nevyhoří. Ideálně tomuhle říkají ovládaná pošetilost. Mně se ten termín nesmírně líbí, protože téhle společnosti zoufale chybí. Je tady hodně lidí, kteří ovládají. Je tady hodně lidí, kteří jsou ovládaní. Je tady hodně lidí, kteří jsou i ovládaní tou pošetilostí. A pošetilost je něco, co není neznámý tomuto světu, ale ovládaná, kontrolovaná pošetilost, to je, domnívám se, jediný skutečně účinný lék vůči vyhoření. Protože když bych to měl říct jednoduše, tak ovládaná pošetilost by znamenala asi toto, když se vrátím k tomu příkladu, který jsem tady řekl na začátku. Ten muž se rozhodl, že zachrání svět. To je velká pošetilost. Je to krásná pošetilost.
Jo, je to úžasná, naivní pošetilost. A kdyby ten muž netrval na tom výsledku a jenom tomu dal všechno, co může, pak by to byla i ta pošetilost a ještě byla ovládaná, ještě byla kontrolovaná. Jinými slovy, když bych to řekl velmi, velmi lapidárně, pokud ovládám svou pošetilost, pak to znamená, že dávám vše a neočekávám nic. Pak nemohu vyhořet. Já se pamatuju, já jsem 13 let učil ve škole. Zborovna byla plná vyhořelých lidí. Přišel učitel, prásnul takhle těma deskama na ten stůl a řekl, to jsou úplní kreténi. Přišel druhý řekl, to je teda letos materiál. Pak přišla taková paní, tam tu jsem měl nejradši. Ona byla taková poměrně jako tělnatá a využívala toho, že ze zborovny se dá telefonovat zadarmo. A vždycky zvedla ten telefon a volala nějakým lékařům a řekla, tak pane doktore, ty prášky, co jste mi předepsal, ty jsem si teda vzala, vůbec nic nedělají. Co s tím uděláte? Lze hovořit v těchto případech o ovládané pošetilosti? O pošetilosti ano, ale ovládaného na ní není nic. Ten člověk tu pošetilost nemá pod kontrolou, ta pošetilost ovládá jeho. Jo, on ani neví, že je pošetilý. On vám řekne, že lidi jsou blbci. Já to hrozně mám rád, jako. Lidi jsou blbci. A já, většinou vám to říká člověk jako takhle u stolu, jo? Lidi jsou blbci. Všichni, a ještě lepší je, všichni lidi jsou totiž blbci. To je fantastický. Jo? Tam potom stačí uplatnit jenom nepatrnou logiku v tom rozhovoru. A můžou nastat docela slušní rozpaky. Páč, jestli jsou lidi všichni blbci, tak ten člověk taky, že jo? Ale to většinou on takhle nemá. Blbci jsou jenom ty druhý, jo? Takže ovládaná pošetilost, když se k tomu vrátím ještě jednou, a řekl bych, že když totiž půjdeme ještě o... Ještě vydejte chvilku, než se dostaneme o stupeň hlouby. Jestliže něčemu věnuju svoji pozornost, jestliže něčemu věnuju svoji energii, jestliže do něčeho jdu naplno, pak samozřejmě je velmi obtížný nemít očekávání. Je to velmi komplikovaný, vlastně vzdát se očekávání toho výsledku. Je to jeden z velkých důvodů, proč lidi nakonec vyhoří, protože, jak říkám, zahořeli, to znamená, je v nich něco pěkného, lidského, čistého, naivního, ale začali tomu věnovat energii, začali tomu věnovat život. Stalo se to jejich určitým posláním. A teď mají ten materiál. Teď tam jsou ty blbci, který vůbec nic nechápou. Jo? Tam začíná ten moment toho, že člověk se bere vážně a samozřejmě vyhoří, jako konec konců i v čínské knize I Ching se mluví o tom, taky se tam mluví o ovládaný, kontrolovaný pošetilosti, ale jiným jazykem. Mluví se tam v tom smyslu, že celá kniha I Ching, celá ta čínská kniha I Ching je věnovaná pouze těm, kteří usilují o nemožné. Oni říkají, ten, kdo usiluje o možný, nás vůbec nezajímá. Jo, ten ať jde dělat prostě politiku nebo hokejnáře. Nás zajímá pouze ten, kdo usiluje o nemožné. I tady vidíte, že je ten akcent tímto směrem. Jo, tímto směrem, který vlastně jakoby člověka opravdu motivuje. Ale když půjdeme ještě o ten kousek hlouběji, když jsem o tom dneska uvažoval cestu, jak jsem si říkal, že bych se toho rád dotkl, pak velice často, když mluvím se svýma klientama, kteří jsou buď na hranici vyhoření, nebo dokonce už jsou prostě vyhořelí, to znamená, že toho, co vydávají ty energie, kterou vydávají, je tolik, a tak málo se jim ty energie vrací, nebo oni to možná nevnímají, tu energii, která se jim vrací, že skutečně jsou v hlubokém mínusu. Někdo tomu říká deprese, někdo vyhoření, ale pokud si položíme otázku,
ke které můžeme v terapii také dojít a je velmi nepříjemná, ale zároveň má svůj smysl, je to právě otázka, která říká, nebo ptá se, co tedy z lidského konání na tomto světě, v tomto čase, vůbec má nějaký smysl. Může se zdát, že ta otázka není legitimní. Přesto má velký smysl si ji položit. Zvlášť v době, ve které žijeme my, neboť kdybych to řekl velmi jednoduše, ať už s tím souhlasíte nebo ne, my žijeme v době, kdy něco, co trvalo 2000 let a má to svoji historii a nějakým způsobem to zapadá do té historie, do těch kořenů, tak ono to vlastně skončilo. Ono už to skončilo. Něco, co 2000 let tvořilo realitu. Jo? Něco, čemu se věřilo, tím, že se tomu věřilo, tak to existovalo a tvořilo to i hranici světa, ve kterém lidé žili. Je pro zjednodušení toho můžeme říct křesťanský svět, protože žijeme v Evropě. Jo? Má to svoji tradici, svoji historii. A všech se nás to nějak týká. A my najednou žijeme v době, kdy se ten starý svět zhroutil. Jasně, že jsou tady dobrý ještě podpory, takový tyče, berle, kterýma se to furt ještě podpírá. Jo? Když si třeba pustíte televizi, tak můžete zjistit, že je ohromná síla hypnotická, sugestivní, která se pořád snaží vytvořit dojem, že ten svět ještě neskončil. Že pořád jako běží, jo? Pusťte si zprávy třeba večer. A zkuste se na ně podívat ne tak, jakože vás zajímá, co teda si řekli, nebo na čem se dohodli. Ne, zkuste se na to podívat tak, že to je věčně se opakující prázdnota, která má člověka přesvědčit o tom, že to, čemu věnuje pozornost a energii, má smysl. Že to něco znamená. A já teď mluvím o těch lidech, kteří už toho nejsou schopni. Kteří už nejsou schopni se účastnit této hry. Už nejsou schopni účastnit se toho dramatu. Už nejsou schopni brát to vážně. To znamená, já někdy říkám ten příklad, jo, zkuste si to představit. Nero v tom svém amfiteátru právě předhazuje křesťany lvům. A jeden z těch křesťanů, ještě než ty lvy sežerou, tak na Nera zavolá. Za 400 let bude křesťanství oficiálním náboženstvím Říma. Myslím si, že by se Nero docela dobře pobavil. Přišlo by mu to jako dobrý vtip. Přitom ten chlapík by mu řekl čistou pravdu. Skutečně se ukázalo, že to tak je. Samozřejmě ten problém, který máme dneska my, pokud to vnímáme a pokud jsme si toho nějak vědomi, spočívá v tom, že to, co bylo, skutečně se zhroutilo, už to vlastně jako fakticky neexistuje, už jenom z toho důvodu, že ty duše jednotlivců, kteří tvoří tu naši společnost a tu naši současnost, tomu nedávají ten souhlas, jo? Nedávají tomu tu loajalitu, nedávají tomu tu energii, už tomu ani nevěří, dokonce o tom některý začali i přemýšlet. Jo, což je docela dobrý. To si myslím, že může jako urychlit ten proces. Zároveň je ten problém ale v tom, že my nevíme, kam ten vývoj směřuje. Ani ten chlapík v tom cirku to nemohl vědět. To se ukázalo post factum. My tedy žijeme ve světě, jehož, řekněme, hodnotový systém se zhroutil, naše duše už nesytí, nenaplňuje, a my nevíme, čemu teda věřit, k čemu se přiklonit, jo, kudy ta cesta vlastně vede. Je to mimořádně zajímavé. Já skoro bych řekl, že aspoň jako mně se teda zdá, z té mojí praxe bych musel říct, že ta léčba, v tomto smyslu, ta léčba toho vyhoření, skutečně, když se dostaneme na tuto úroveň, je zajímavý, teda musím říct, že v této fázi se lidem dost často zdají sny třeba katastrofické. Jak se hroutí právě celý svět,
je zaplavovaný nějakou vlnou tsunami, nebo se hroutí celá ta planeta, lidi padají do nějakých děr. Je to velmi, velmi zajímavý a ten člověk se toho buď účastní, nebo to pozoruje. Je překvapivý, jaký množství snů tohoto typu se vyskytuje. A vyskytuje se právě v těchto těch momentech, jo, kdy ten člověk si začne klást tyhle ty otázky. Někdy si je ani neklade vědomě, někdy na ně prostě naráží ve svém životě. A to, kudy by se dalo říct, že vede velmi účinná terapie, je ten moment, a to je asi jediný, co jsem schopný k tomu říct s jakousi jistotou, že to očekávání, které jsme měli od toho celku a od toho systému, který svým způsobem nás spíš invalidizoval, protože nám odebíral vlastně naše kompetence, že tohoto očekávání se člověk musí prostě vzdát. Nezbývá mu, než se vzdát tohoto očekávání a to očekávání přesunout do svého srdce, do své bytosti, do nitra své bytosti. Já tomuhle říkám převzít zodpovědnost. Jo, proto jsem uváděl ten příklad, pane doktore, ty prášky jsem si vzala, ale neděje se nic, co vy s tím uděláte? Ono by taky bylo dobré takhle přijít prostě k tomu učiteli, že jo, a říct mu, helejte se, já nejsem schopný vyplnit test prostě z češtiny. Jak jste mě to učil? Jo, úplně stejně můžu přijít prostě k policistovi a říct mu, tamhle ten člověk mi rozbil hubu. Tady vůbec není žádný bezpečí. Co s tím uděláte? Jo, mně se na tom líbí, že i to, jak se vlastně hroučí ten systém, je vlastně hezky vidět na tom, že tyhle ty posty, který možná ještě, když uvedu ten příklad, jenom jako, abychom si dovedli představit ten rozdíl, že bývaly doby, kdy třeba v Římě opravdu vládl filozof jménem Seneca, on opravdu vládl. On skutečně jako řídil ten Řím. A doporučuji vám, přečtěte si něco od něj. To stojí za to. A podívejme se, jak si kdo do těch takzvaně zodpovědných pozic vstupuje dneska. Jo? Z 99% jsou to osoby psychopatického rázu, protože to právě svědčí o tom, že to, co ještě nebylo rozbito, oni musí ještě zdemolovat a zlikvidovat. A dělají to krásně, dělají to úspěšně, dělají to s velkým zdarem. Někdy se lidi rozčilují, protože nechápou to požehnání. Jo, že my říkáme, že v těch čtyřech dohodách, mám to hrozně rád, tak to tam, nemyslím, že v páté dohodě, to je o tom, jak nás učí, jak ten dědeček vezme to kladivo a dá do toho čtyři rány a bude to hotovo. Jo? My tyhle moudrosti sajeme už v první třídě, ještě dřív, jo, když nás učí, pec nám spadla, že jo? Kdo pak nám jí postaví? Starý pecař není doma, že jo? Ten mladý, ten to zase neumí. Ale tak ten dědeček přijde, že jo, dáme kladivo, dá na toho čtyři rány a už je to hotovo. Takže my potom vlastně ty psychopaty jakoby vynášíme do těch pozic, kde oni berou ty kladiva a krásně to rozbíjejí a je to, kdo se z tohohle ještě neumí radovat, tak taky má problém, že jo, taky bude se připadat vlastně jako vyhořelejší než ty ostatní, protože v tom pořád hledá ten smysl a tu zodpovědnost někde mimo sebe. Když se vrátím zpátky k tomu jedinému, co se mi zdá, že skutečně, že v tom je nějaká cesta, nevím, jestli je v tom smysl, ale myslím si, že je v tom cesta, spočívá v tom, že člověk ty kompetence a tu zodpovědnost, kterou byl vždycky naučený a celým tím systémem byl vlastně vedený a tlačený k tomu, aby tu zodpovědnost předával někomu, slovo zastupitel je vynikající. Říká to přesně, jo. Zastupitel. Jo, jako ještě nejste dost otupeni, zdá se vám, že ještě potřebujete trochu tupit, vyberte si zastupitele. On vás bude tupit zas a zas, až vám to dojde. Že to je jeho práce, to je jeho úkol. On navíc vám zastupuje vaši cestu. Jo, vy máte svoji cestu.
Kdo pak jako, já vám musím říct, že jako terapeut, tohle je pro mě jedna z nejtěžších etických otázek. Když přichází klient, do jaké míry vůbec jsme oprávněni vstupovat do jeho světa. I když on je zmatený, jo? I když vlastně to od nás očekává, do jaké míry je to vůbec eticky oprávněno, aby člověk právě, vlastně už když mluvíte o někom jako o klientovi, jo, už v tom je určitý druh něčeho, nad čím by se člověk měl zamyslet. Aspoň zamyslet. Jo? Nebrat to jako, vy jste jeden klient, druhý klient, třetí klient. A potom se mi ještě líbí na tom zastupiteli, že to je ten pytel, který je zastup. No? Zastupitel. Prostě. Další. Radši se nedivíte, co je vevnitř. Spokojte se s tím, že to je zase jeden pytel. Takže pokud člověk je schopen se na to podívat tímhletím úhlem pohledu a připustit, že právě je to výzva k tomu, aby svoje kompetence převzal do svých rukou, ne v tom smyslu, že právě začne jako druhým lidem zase říkat, jak oni to jako mají dělat. Jo. To je taky, to mám rád, tyhle ty debaty miluju. No, často se dějou na seminářích. Jako. Ty Jiří, a nemyslíš si, že tvoje žena by ocenila, kdyby si k ní byl takový jako pozornější? Ale máme zase tu pytel. Zase tu pytel prostě. Ví to líp než ten Jiří, ještě líp než ta jeho žena prostě. A pak se o tom miluju, to pak se to rozjede, debata jede další 2-3 hodiny. Až se to rozplyne vlastně v ničem, že jo. Neboť kdo o tom může co vědět? Kromě Jiřího teda, jo. Který si myslím, že by to vědět, aspoň nevím, jestli to musí zrovna vědět, ale mohl by se sám sebe třeba zeptat, jestli tímto směrem by se nechtěl on vydat a je to jeho věc, jestli to udělá, nebo ne. Ono je totiž v něčem fascinující, nevím, jestli jste někdy trochu víc sledovali tu psychologii, nebo spíš filozofii, v tomhle případě myslím, že Indiáni ještě neměli psychologii, byli ušetření psychologie. My jsme už v takovém hajzlu, že už potřebujeme psychologii, prosím. Jak někde říkal Jung, lidé se sami sobě vzdálili tak dalekosáhlým způsobem, že potřebují tak nepřirozené prostředky, jakými je například psychologie, aby se vůbec na sebe mohli podívat. No, to je v něčem, to je jako skutečně na hranici katastrofy. Indiáni psychologii nepotřebovali. Oni měli filozofii. No, oni se zabývali vlastně praktickým způsobem tím, co má ten smysl a co ne. A pro jejich společenství je například nesmírně charakteristický to, čemu my bychom asi řekli liberalismus. Myslím si, že kdybychom chtěli Indiánům vysvětlovat, co je liberalismus, tak by netušili vůbec, o čem mluvíme. Protože pro ně to bylo absolutní samozřejmostí, prostě s plnou úctou přistoupit k druhé lidské bytosti bez jakýkoliv intervence. Jestliže se někdo rozhodne, že půjde na válečnou stezku, tak tam prostě jde. Jestliže se jiný rozhodne, že tam nepůjde, tak tam prostě nejde. Už jenom jít za ním a ptát se ho, proč nejde, je pro Indiána nepředstavitelný. Je to přece jasný, že nejde. Proč? Že nejde prostě. Proč? To je jeho věc. Kdyby to chtěl někomu vysvětlit, tak mu to teda bude vysvětlovat. Že? Ale proč by se ho na to někdo měl ptát? Všimněte si, že v jistém smyslu, tím bych asi uzavřel ten teoretický výklad, v jistém smyslu je strašně zajímavý, že to, co říká Jung, že pokud se chceme dívat do budoucnosti, pak se podívejme do minulosti. Pokud chceme vědět, co nás čeká v budoucnosti, nebo jaký potenciál budoucnost přináší, podívejme se do minulosti. Možná bychom si mohli uvědomit jednu zajímavou věc. Indiáni jsou liberální, ale nevědí, že jsou liberální. Indiáni jsou svobodní, ale nevědí, že jsou svobodní. Indiáni žijou láskou, ale oni by to takhle neřekli. Žijou úctou druhému člověku, ale kdybyste s nima o tom chtěli mluvit, asi by nevěděli, o čem vlastně mluvíte. Nedávno přišel nějaký chlapík a vyprávěl, že jakýsi misionář navštívil Indiány. Tam byl ten rozdíl velice patrný, byl velice dobře vidět. Navštívil Indiány a začal jim říkat po Ježíšovi právě. Oni chvilku naslouchali a pak řekli,
Proč nám vyprávíš o Ježíšovi, ty jsi se setkal s Ježíšem? Ne, já jsem Ježíše neviděl nikdy. Takže tvůj otec, ten zná Ježíše. Ne, můj otec taky neviděl nikdy Ježíše. Jasně, takže děda tvůj, ten s ním mluvil. Proto o tom vyprávíš. Ne, můj děda taky. U nás ve světě, my žijeme ve světě, kde nikdy Ježíše vlastně neviděl. Indiáni hodně zbystřili a řekli, proč teda a nám o něm prosím tě vyprávíš, když nikdy ho vlastně neviděl. On říká, no on mi nesmírně pomohl v mém životě, protože já jsem měl přítele, který spáchal sebevraždu a já jsem upadl do hlubokých depresí a Ježíš mi pomohl. Indiáni řekli, počkej, ty přicházíš ze světa, kde sami sobě berete život. No, bohužel, takové věci se u nás dějou. Prosím tě, už nám nevyprávěj o Ježíšovi. Ne, my o něm nechceme nic slyšet. Takovýhle návody nás nezajímají. Potom on mluvil o našem světě a začal se rozčilovat, zvyšoval hlas. A oni řekli, můžeš nám říct, proč teď křičíš? No, protože to jsou strašné věci, které se dějou. Ano, to my chápeme. Že jsou to strašné věci, ale proč je tady tvoříš? Jo, proč sem vnášíš zlo? My známe zlo, my víme, co je zlo. Ale proč ho tady manifestuješ? Ne, klidně vyprávěj, o čem chceš, ale laskavě. Jo? A jestliže, to bych chtěl vlastně zdůraznit, možná ta myšlenka nebude každému hned srozumitelná, jestliže se díváme do této minulosti, tak my tam vlastně vidíme potenciál budoucnosti, ke který směřujeme, až na to, že v té minulosti je jakoby nereflektovaný, jakoby byl ve snu, jakoby ta duše ho přinášela v takový nějaký alfa rovině. Jo? Ne plně reflektovaný, takový trošku takový sen, jo? Trošku takový trýpek možná pro někoho. Zatímco to, k čemu směřujeme, by mělo být jaksi jasně konturováno a mělo by to být jasně vědomé. V tom je ten rozdíl. Jakoby to v té minulosti byla taková ryba, která plave pod hladinou. My nevíme, co to je za rybu. Jo, my jenom vidíme tam nějaký pohyb prostě. Jo? Dovedeme vytušit, kam ten pohyb může směřovat. Ale my ten obsah z toho nevědomí musíme vytáhnout na povrch vědomí, aby byl jasnější, aby byl zřetelnější, aby vlastně nás vystavil trochu náročnějším etickým úvahám, aby to nebylo jenom povšechný klábosení, jo? Aby to bylo skutečně reálný, konkrétní, jednotlivý a jedinečný. Tam si dovedu představit, že by to, co dneska lidi prožívají jako syndrom vyhoření, kdy jim samozřejmě oni můžou jít k jinému terapeutovi a ten jim řekne, no to je, tak víte co, tak já vám teďka poradím, jo. Vemte tušku a papír a takhle napište věci, které vám dělají radost a potom věci, které vás zatěžujou. Jo, udělejte si takový dva sloupečky a až je budete mít, tak potom je důležitý, aby mezi těma věcma, které vás zatěžují, a mezi těma věcma, které vám dělají radost, byla tak jako přibližná rovnováha. Víte? Já to mám hodně rád a připadá mi to jako jedna z největších katastrof selhání lidství, protože redukujeme lidskou duši v podstatě na určitý druh ekonomických úvah. Ne, že by duše nebyla ekonomická, určitě je, ale myslím si, že není možný takhle redukovat. A vy potom tomu člověku řeknete, těch věcí, které vám dělají radost, tady vidím jenom 3 a ty, které vás zatěžují, těch je 30. To není dobrý. To musíte nějak udělat, aby to se to vyvážilo. Rozumíte? Tím vracíte toho člověka zpátky vlastně od těch otázek, ke kterým byste s ním naopak měli jít, naopak byste měli skutečně se ptát to, co jsem tady řekl. A kde teda ten smysl je? Kde teda je
Já vím, že je to těžké. Jo? A dokonce si myslím, že ani na to není nutné hledat nějakou konkrétní odpověď. To ať si každý najde sám. Ale k těmto otázkám, které jsou temný, hluboký a mizej někde v nedohlednu, tam by se člověk měl obracet, aby byl vlastně práv toho, co může přijít. Toho, co asi přichází. Při konec konců, pokud sledujete, co se reálně děje, tak byste už mohli vidět i to, že ten starý svět skutečně, jak jsem tady řekl, se snaží vytvořit dojem, že ještě pořád existuje, ale přitom už existuje obrovské množství lidí a hnutí a směrů, které jsou úplně mimo to. Jo, když bych to řekl jako, kdybych to asi redukoval, pak můžeme si o tom trochu promluvit jako společně. Když bych to redukoval, tak bych řekl, že ten starý svět říká asi toto, že se sem rodí člověk a my ho naprogramujeme na tuto otázku. Co může tento svět poskytnout mně? Jestliže ho takhle naprogramujeme, pak je připraven vyhořet. Protože mu nebude nikdy nic stačit. Pořád se bude ptát, co tento svět může poskytnout mně. Jasně, že můžete být na vrcholu pyramidy, to je taky hezký, na vrcholu pyramidy potravinového řetězce na této planetě. Kolik lidí se tam vejde? A myslíte, že jim to stačí? Že jsou tam na tom vrcholu? Navíc jsou nějaký, který možná chtějí se šťouhnout. Jako no. To víte, to hrozí pořád. Jako. To je nepříjemné. Takže tato otázka zjevně, pokud jí člověk skutečně přijme jako program, ono z ní potom pak plyne ještě jako další už blud, že, jo? Že člověk je nadřazený tomu prostoru, ve kterém žije. To už je pro nás taková samozřejmost, že se ani mravenců neptáme, jestli jako jsou spokojení se sídlištěm, který jsme vybudovali a s lesem, který jsme zlikvidovali kvůli tomu. Takže to je ten starý program, to je ten starý svět, musí nutně vést vlastně k depresím a pokud je člověk aspoň trochu poctivý. Pak bych řekl, že to, kam to může směřovat, je přesně daleko zajímavější otázka a ta zní přesně opačně. Co já mohu poskytnout tomuto prostoru? Čím já mohu být užitečný tomuto prostoru? Myslím si, že to je to, o čem jsem mluvil, jo? To je to převzetí té zodpovědnosti do svých vlastních rukou. Já už bych to víc nekomplikoval. Zajímalo by mě, co k tomu máte vy, jestli je něco, čím byste to rádi upřesnili. Možná si teda dovolím začít a hned potom budu mezi vás, aby bylo slyšet vaše dotazy. Vy jste mluvil o fázích vyhoření, jestli byste třeba k tomu i jako psycholog mohl něco říct. Jakoby, já si myslím, že těch fází záleží na tom, kdo jaký rozlišuje. Já si myslím, že první fáze vyhoření je ta, kterou jsem řekl, to, že člověk pro něco zahoří. Myslím si, že to je velmi nebezpečný stav a zároveň si myslím, že je dobrý, když ho každý nějak zažije. Že vlastně v jistém smyslu, já jsem jednou slyšel krásný rozhovor nějakých dvou lidí, bylo to ve filmu. Dcera říká svému otci, budu se vdávat. On jí říká, miluješ ho? Ono zná shodou okolností. Miluješ ho? No, je fajn. A on říká, hele, ty jsi ještě mladá. Nebylo by lepší, kdyby jsi se vdávala proto, že v jeho přítomnosti se ti zastavuje srdce? Nebylo by lepší, kdyby se ti točila hlava, když s ním komunikuješ, kdyby jsi měla závrať? Když se s ním miluješ, tak padá prostě svět, nebo se hejbou hvězdy. Nebylo by lepší, kdyby potom si uvažovala o svatbě? Ne z důvodu, že je celkem fajn. Jo, takže myslím, že první fáze je to, že člověk zahoří. Takže vášení. Přesně. Něco se člověka zmocní a rozhodne se něčemu fakt věnovat energii. Opravdu do toho jít. Nebere si už zbytečnou rezervu a skutečně to teda investuje. Protože jinak by, jak říkám, jinak nemůže vyhořet. To ta energie je obrovská. Ano, entuziasmus. Srovnat někdy s nějakou zamilovaností nebo najednou člověk. Nebudete tomu věřit, tohle mejdlo.
mění dosavadní historii a vývoj mídel. Takový mídlo tady nikdy ještě nebylo. Fakt jako, umyjete se a podívejte, čistý jste. A pak je samozřejmě, že jo, pak další fáze je ta, kdy člověk začne investovat v tomhletom směru a pochopitelně, protože vesmír vlastně funguje rezonančně, tak vesmír začne odpovídat. Dávání přijímání. Přesně tak. To znamená, že člověk si myslí, že něco dělá, ale vesmír reaguje na to, co ten člověk dělá opravdu. Jo, to znamená, že už tam vlastně dochází k nějakému druhu nerovnováhy anebo takový jako diskrepance prostě, jo? Že to, co já chci, se vlastně neděje. Dokonce naopak děje se to, co nechci. Říkám si, jak je to možný. Jo? To je první fáze jako určitýho nárazu na to, ono je, víte co, když třeba děláte divadlo, tak hrozně rychle zjistíte, že lidi vůbec nereagují na to, co si myslíte. Jenom na to, co děláte. Jo? Ono, nedávno se ptali prý nějaký herečky, co je důležitý v divadle a nás hodně se jako rozmluvila, co je vlastně důležitý a myslím, že tomu toho prý byl Verich a ten říkal, a nejsou to snad diváci? Takže je to tam takové už to nenaplnění našeho očekávání. Přesně tak. Dochází, o čem jste hovořil? Ano, dochází k nějaký disonanci a tudíž vlastně, čím je potom člověk vlastně zavilejší a víc trvá na tom svém, na té své pošetilosti, aniž by tu pošetilost měl pod kontrolou, tak musí dojít k tomu, že vyhoří. Takže u toho mídla by to bylo, ale já nejsem úplně tak čistá, jak jsem si myslela. Může to být tak, může to být i tak, že zase jako, jak to, že tady tomu to přináší ty miliony a mě prostě jenom tisíce. Jasně. A další fáze? Další fáze je ta, že ten člověk postupně skutečně, pak si myslím, že přichází v mnoha případech druhá fáze. Dám do toho víc energie. Víc do toho šlápnu. Jo? Přemůžu to. Existují vynikající pozitivní afirmace. Jo, ráno vstávám a už to jedu. Dneska budou skvělý kšefty. Na stropě, budu dneska nejlepší. Jo, dneska prostě přijdu do toho města a nebudou mě vyhazovat od dveří. Dneska prodám ten dům. Dneska to prodám, dneska to bude prostě, dneska se to stane, jo. Takže tyhle ty, to znamená, že člověk autosugestivně se snaží ještě víc vtlačit ten svůj model do toho prostoru. Takže samozřejmě to, že ten prostor je neosobní, a tohle je myšleno hodně osobně, tak musí dojít ještě k horším rozpadům v tomto smyslu mezi tím, co se reálně děje a mezi tím, co ten člověk skutečně očekává. A pak dojde přesně k tomu momentu. Já vám řeknu příklad. Jo. On je takový detailní a zdá se být nenápadný, jo, ale je úplně přesný. Manžel s manželkou přestanou jíst maso. Asi po týdnu skutečně na lidi, kteří jedí maso, se dívají jako na barbary, prakticky jako na takový, jako, snad by ty takový lidi ani neměli být. Jo. Vydrží v tom nějakou dobu a potom je ten moment, toho právě Jung tomu říkal enantiodromie, jo. To je zvrat v opak, kdy oni snídají tu cibulku a ona už v podstatě jí stačí jako vůně květin. A jeden z nich, libujou si, jak už jsou pročištění, a najednou jeden z nich, obvykle to bývá žena, řekne, já mám strašnou chuť na piftek. A vyžerou prostě celý řeznictví ten večer, jo. Takže se to otočí a v podstatě to, co člověk do té doby tam tlačil, tak se začíná vracet a je to, ještě, jako kdyby ho to strhlo ještě zpátky. Jo, to jsou úplně nejhorší fáze, ve kterých vlastně ten člověk, on často říká, že už nemá ani naději, že už vlastně nevnímá ani naději. Tak jo, já dám teď příležitost divákům, aby se mohli zeptat na to, co je zajímá. Tak já půjdu mezi vás, zkuste, budu se dívat na vaše ruce. Dobrý den,
Já mám třetího syna nejmladšího a vyhořel v 16 letech. To jsem se dozvěděla diagnoza psychologa po 10 letech, kdy hrál aktivně hokej. S tím hokejem skončil v říjnu a od říjnu začínal s počítačem a tomu počítači propadl. Já to vidím, to je jak droga. A zjistila jsem na těch diskuzích, že tak je více rodičů, teda s těma dětma mají tyhle ty problémy, že děti utíkají k počítačům a to je nejsilnější droga v dnešním světě než ten počítač. Co je silnější? Jak to já nevím, to vám nejsem úplně říct, myslím, že nejsilnější. Já si osobně myslím, že úplně nejsilnější droga na tomhletom světě je člověk. Silnější drogu jsem tady nepotkal. Ale k tomu, co říkáte, bych řekl čistě technickou poznámku, speciálně u toho hokeje, ale u mnoha těch typů sportu, to dítě od nejúklejšího věku je zvyklý se řídit tím, co je mu říkáno. Speciálně, co mu teda říká buď trenéra, nebo ten tým, který k tomu patří. Já někdy mám případy lidí, kterým je 30. Zrovna mi to vyprávěl chlapík, který prostě hrál vrcholově hokej, řekl, že on dokonce dvakrát vyhrál i tu extraligu, jo? To znamená, že fakt už byl jako hodně daleko. A on řekl, to, že jsem v hajzlu, jsem pochopil ve chvíli, kdy jsem v tom utkání dal gól a řekl jsem si, a mám to splněný. A už mi nemůžou vyčítat, že jsem nedal gól prostě, jo. To znamená, že ten, a on třeba dneska řeší největší problém, podle mě je možná dobře, že váš syn to řeší už v 16. Ten moment, kdy právě ta duše se ozve a řekne, tak co, budeš jenom plnit očekávání? Pojedeš jenom výkon? Jako s nějakou vizí? Jakou? No, mistr světa nebo co, amoleta, jo? A ta duše najednou řekne, ne, pro mě tohle není hodnota. Pro mě tohle není hodnota. Jasně, že ten mozek a ta mysl může hledat alternativu zase jako jinýho typu úniku. Jo? Možná, že někdy u dětí je to strašně komplikovaný, protože my k ním máme daleko silnější osobní vztah a my velmi málo kdy jsme schopni jako uvidět to dítě jako tu bytost. Jo? Tak, jak o tom mluví třeba Khalil Gibran, který říká, naše děti nejsou naše děti. Jsou to šípy a my můžeme je vyslat na tu jejich cestu, ale mluvit jim do té cesty, a my to samozřejmě děláme, že jo? My jsme takhle naučení, my jsme sami vyrostli ve stejném a podobném prostoru. Ale někdy můžete si všimnout, a u jiných dětí si toho možná všimnete dřív než u těch svých, a u, nemyslím tím jenom děti, ale vůbec lidi, že je velmi často sváděný takový zvláštní konflikt mezi tím, co říká ego a tím, co říká duše. Zrovna na těch vrcholných politických, protože já to mám rád, to je hezký divadlo, zajímavý, často zábavný. Vy můžete vidět, že ego toho člověka říká, já tady budu prostě. Jo? A ta duše říká, vůbec tam nepatříš, běž pryč, seber se a jdi do háje. Ne, tak uvidíte, že já to vybojuju prostě, jo. A tenhle ten zvláštní rozpor samozřejmě vždycky prohraje ego. Jo, ego nemá sílu, kterou disponuje duše. Duše má mnohem hlubší sílu a hlubší moudrost a hlubší kompetenci. Takže čím dřív ten člověk vlastně se naučí naslouchat víc svojí duši, i když mu říká věci, který to ego vlastně, jak bych to řekl, narušujou vlastně. Oni zpochybňujou jakousi právoplatnost ega. Tak já bych to hledal někde tady. Hledal bych to někde v tom, že je zvyklý jenom poslouchat, jeho duše řekla, to stačí, a jeho ego říká, tak se najdeme jako zajímavější drogu, než byl ten hokej. To znamená, že se hledá zase další únik a myslím, že v 16 má člověk ještě plný právo vůbec jako netušit něco o nějakých souvislostech. Já vám přece nemůžu říkat, co máte vydělat. Já vám jenom říkám, co si myslím, že se děje. To, co vy uděláte nebo neuděláte, to je vaše věc. Já jestli k tomu můžu, tak mi k tomu i napadá ta přehnaná orientace na cíle, na budoucnost, na dosahování, kterou vlastně přinášíme jakoby na tu mladší a mladší generaci.
těmi nároky, které jim vytváříme, a potom vlastně Kairos pro nás jako uživatci. Jo, ty děti si mají užívat toho dne, toho života. Přítomnosti. A pak ještě druhá věc, já jsem to si poznačila během vaší prezentace, že vlastně jsem četla nedávno nějakou statistiku, že ta doba nebo věk té deprese z 36 let se snížila vlastně, že děti opravdu dneska ve 13 letech jsou vyhořelí nebo řekněme mají deprese a nezřídka jsou třeba i dneska na antidepresive děti, které chodí do školy, a to třeba pro mě je obrovská... Ale rozumíte, promiňte, jo, ale zkuste si jenom uvědomit, že jak funguje vlastně právě ten... Proto já říkám, že to skončilo, protože to jde ad absurdum. Děti mají mít povinný poslední ročník školky, který se vždycky říkalo školka, právě proto, aby přišli už do první třídy připravení na tu školu. Jo? Tak to znamená, já si myslím, že by bylo dobré s tím začít jako v porodnici. Už by si ta tuška jim mohla strkat do ruky, jo, už by mohla, a možná myš dneska už myš, že jo, troškuška. Hlavně by mohly být potichu v určitou chvíli a v určitou třeba. Tak, prostě, no, to zařídí ten počítač. Děkuju, pojďme, máme ještě poslední dotaz, bude 3/4, už bychom měli pomalu končit, tak ještě jeden dotaz od vás. Můžu, tak se zeptám, zmínil jste se o autosugestci, tak co dělat, nebo jak se jí zbavit, nebo jak si uvědomit třeba tu autosugestivní hypnozu, jestli to říkám správně, a jak ji v sobě rozpustit, nebo jak se z ní vymanit? Já bych řekl, že to je výborný dotaz úplně na závěr, protože možná, že by se dalo zcela obecně říct, že v mysli člověka vzniká něco jako většina, hlas většiny. My ho zvnitřujeme, abychom se přizpůsobili společnosti. Učíme se to ne jenom v rodině, ale později právě v té školce, pak v té škole, chceme někam patřit. Takže my si vlastně vytvoříme v sobě to, čemu se říká mysl, je vlastně naprogramovaný a zprůměrovaný hlas většiny. A pokud si nevšimneme, že tam něco neladí, tak se budeme pořád přizpůsobovat. Bude pro nás důležitý, co si lidi myslí. Bude pro nás velmi důležitý, jak nás lidi hodnotí. Často přijdeme už jako připravený vnitřně a přizpůsobený. A potom je možný si představit něco jako, já bych tomu klidně řekl, poctivost, kdy mi nezbyde, než konfrontovat tento hlas většiny s rodícím se skutečným hlasem mého já, které není egem, které je mou přirozeností. Díky této přirozenosti jsem si postavil svoje tělo. Moje duše mě nese tímhle prostorem. To je něco, nedávno jsem někdy četl, a bylo to geniálně řečený, jo? Samozřejmě takhle to může znít jako vydržený z kontextu. Jedna z nejzákladnějších vlastností člověka je absolutní suverenita. My žijeme v nějakých králíkárnách prostě, ale každý z nás, jak tady jsme, si postavil svoje tělo. Každý z nás, jak tady jsme, prošel porodní branou. Je absolutně kompetentní. V tomhletom smyslu je skutečně suverenita základní vlastností člověka, lidské bytosti. A tenhle ten moment toho probouzení se toho opravdového já, té skutečné přirozenosti, samozřejmě je konfrontován s tím zvnitřněným hlasem většiny. A pak jsme v různé fázi. A tato autohypnoza vlastně svědčí o tom, že člověk je v nějakém spánku a probouzí se z něj teprve ve chvíli, kdy může jako ten Ježíš říct jsem, který jsem. Nebo jako ten Buddha. Je to takovost. A už to nehodnotí, nepojmenovává, jo? Neanalyzuje to úplně jako nadmíru zbytečně. Jasně, že něco chápe, něco nechápe, ale prostě je tím, kým je. Za všech okolností. Jo? A samozřejmě jako pak si můžeme představit zase další různou škálu, že jo? Toho, kdy člověk zjišťuje, že přece jenom v
tomto umění ještě není takovým mistrem, jak by třeba Irák byl. Ale je to poctivý. I tohle je poctivý. To byla poslední tečka od dneska psychoterapeuta Pierra Lachaise. Já vám moc děkuji a děkuji. Krásně. A teď ještě bojovat s syndromu vyhoření. Dobrou hodnou.